Buďte pozdravení, dámy a pánové, tady u dalšího videjka. Tentokrát to zase jice nebude recenze, ale taková trošku jenom oddychovka, taková jenom jednohubka, řekněme. A podíváme se na Stronghold Wildlords a na halloweenskou aktualizaci, neboli kdy přibyla tadyhle ta právě misička, právě tady v tom halloweenském speciálu s názvem The Dark Mist, kde vlastně půjde jenom o to v podstatě ubránit se útoku, no. A samozřejmě bude to víceméně taková klasika, jo, jako nečekejte od toho nějakou velkou, jo, změnu, prostě jenom, že tam bude pršet, bude tam mlha a nepřátelé budou už vypadat jako jináč a samozřejmě i tam přibydou nepřátelé, to teďka za chvilku ovšem uvidíme. Tak to máme, že teďka máme dva dny na to, abychom se připravili, než bude nějaká ta, než bude ten útok, jo, než bude invaze nepřátelská, takže teď tak, teďka musím pošefit penízky, můžu rovnou takhle dát ty daně zvýšit, abych už měl penízky rovnou, protože se tady fakt budu hodit. Tady je strašně nevýhoda, tady v tom, že vy tady nemůžete vlastně skoro nic stavit v podstatě, jo. Je to hlavně, jste omezený na svoje vlastně, jakoby, co máte. A pak si to potřebuje dokupovat, že jo. Což samozřejmě teďka se tady postavím teďka takhle tržnici, takhle třeba takhle vzadu. A ještě tady pak fouknu, bych tady postavil tady takhle na ty vojáky, ty další speciální, no ne speciální, prostě další. Na další vojáky, nejenom na ty, co si vytvoříte jakoby skrze luky a takhle, jo, prostě co si dokážete vytvořit z vlastních surovin. No, takhle to nejpravíte, takhle to jakoby v pohodě, ale že to má takovou trošku tu atmosférku, jo, že jak tady pršíte, jako je tam mlha, jo, pak tady můžete normálně vidět takhle stanoviště, jo, kde střeží takhle jakýsi vojáci, asi pravděpodobně jako, já by si říct, možná nějaký mrtvý, nevím, ale jo, takhle to není úplně vidět, jak vypadají, jo, ale že asi budou takový, jakoby, jo, víte, jak prostě nějaký mystický, řekněme, jo, nevím přesně. Ale pak tady budou na vás tak útočit jako létající ty, jo, jako létající potvory, jo, tak to už trošku má takový nádech, že jo. A nějak, jako, jinak to je prostě klasický Stronghold, jo, jak ho známe prostě, nebo klasický Stronghold Battle, když to řeknu takhle. Jo, tak jako, tady prostě víte, že máme jako značně omezený, co vlastně můžeme stavět, jo, což je vlastně právě tou výzvou, no. Nicméně já se tady brzy takhle postavím tady věž ještě. Každopádně teď už bych mohl začít verbovat lučišníky. A ještě tady mám naštěstí i kušičníky, takže paráda, ty taky jsou dobrý, že protože strašně zandávají, což je velká výhoda. A hlavně tady jsou tady ty tým, že můžete tvořit tady ty na ty trubky, jo, nevím jak se tomu říká, ale prostě, jo, víte, jak na ty foukačky, jakoby, jo, flusbroky prostě, jo, že to taky aspoň zandává trošičku, takže aspoň jako obrana fakt ideálka, jo. Samozřejmě nejlepší je mít prostě jenom lučišníky a jenom kušičníky, v tom úplně nejlepším případě, že jo. Nicméně tohle videjko jako určitě musím nějak sestříhat, jo, protože jsem tak koukal, jo, tak tam nějaký týpek měl napsaný, že to hrál hodinu a měl tam napsanou první část, takže jako jsem zvědavej, za jak dlouho to stihnu, jo, to jo. Ono to asi bude přece jen asi delší, no. Že pak tady za chvíli skončí, že třeba jakože do, takhle, že bude jakoby 42 dní do další útoku, jakože asi fakt nějakého masivního, jo, že budu třeba ze všech stran a do té doby bych se měl prostě dokázat opevnit pořádně, no, což snad dokážu. Nicméně tady si takhle dám dva z plamenočníky takhle nahoru na hradby, protože ty jsou taky celkem dost dobrý, jako dobrý obránci a pomalu se tady na verbu ty munkové a ještě jednoho možná takhle plamenočníka a půjdu trošku takhle do útoku na tyhle ty jednotky tady takhle odzbrojit a vzít si od nich právě, že tam mají suroviny, jo, jakože rýži, pak tam bylo snad dokonce kamení, dřevo a takhle, jo, takže pak nemusíte všechno, nemusíte pak utrácet peníze za to, že jo, za pak v tržnici za ty suroviny. Nicméně čaj máme teďka celkem dost, tak dáme i čaj takhle. Ať máme větší toho popularitu a zároveň můžeme i zvýšit daně. Tak a už to máme první útok, víte, ty jsou takový prostě slabší, jo, takový jednotky jako v pohodě, jo. Vlastně v podstatě klasický princip Strongholdu, jo, který už prostě byl, nechci kecet, ale jako v Crusader byl určitě, jo, možná už byl i v prvním Strongholdu, jo, takže prostě klasika, jako nic na tom nemění, jenom že to má takový obal, no, do toho lehce hororovějšího, jo, hávu a jako byl jsem jako mile překvapen, že to jako je, dokonce jsem zjistil, že to je i do Crusader 2, jo, což jsem taky byl mile překvapen, že to tak je a teďka jsou dokonce i slevy na Strongholdy, takže jako určitě neváhejte, jestli máte tu Stronghold, jako jestli máte sérii Stronghold rádi a třeba váhali jste trošičku, přemýšleli, jestli toto máte jít, tak teďka máte fakt slevně, no jo, třeba ty Valorci si našli nějakých 16 euro, nebo 18 dokonce, z nějakých 30 asi, nevím kolika tak to je celkem slušný, no a pak dokonce Crusader 2, to jsem taky čuměl, to je snad za nějakých 1,90 euro, jo, to je taky pecka, no a samozřejmě klasický Stronghold jednička a Crusader, ty původní, tak ty taky mají do 2 euro. Takže úplně paráda, takže určitě neváhejte, pokud máte tady tu hru rádi. Nicméně, útok se už ke mně blíží, ale to nevadí. Myslím, že to tam mám celkem dobře obráněný, ještě tady asi fouknu pro jistotu radši někoho. Kurňa, rychle to otoč. Tak, dáme sem pár těch kušičníků.
nebo spíš lučišníků v tuhle chvíli. A musím hlavně musím dát bacha na ty hradby, protože ty si myslím, že nedají opravovat. A když je pak zničí, tak jsme v háji, protože tady si už nemůžete pak koupit další. Nicméně tady už, tyjo, tak dělejte jako složte, ne? Co vám tak trvá, ten plamenočník, kdyby tam byl, no, nicméně dostali jsme třeba kamene, výborně. Tady, takhle jich tady pár ještě zničíme a bude to. Tady každopádně jsou tady ty obludy, jak jsem říkal, ty ženštiny, jo, tady jsou právě jako jakoby zombie ženštiny, no. Počkej, už utočili sem, kurně. Taky jsem zapomněl zmínit, že když vy pak jako zabijete skoro všechny ty ženštiny, jo, tak se pak jakoby převtělí jedna do, jako, do ještě větší, jo, takže jich je pak daleko více. Což je pak taky celkem jako těžší. Ne nějak extrémně, ale je to těžší, no. Každopádně moje brána dostává silně na prdel, musel bych tady aspoň, to je přesně ona, jo, tady už vidíte, že už je jako větší daleko než teda předtím. Nicméně musím teďka začít trošku bránit, protože ta brána je fakt válit, musím teďka opravit, až je tady zničím, tak ji opravím. Tamhle ty jarmilové zatím neutočí tam dole, takže dobrý. Že teďka nemám pod kontrolou. Honem, honem, zničte ji, prosím, zničte tu ludru. Ne, a to tak to bude v prdeli, tak to jsem asi v hovnech. Protože asi nemám jak postavit, nebo ráda, že bys mi tady zpřístupnil, jakože ne. Do psího anusu. No, takže, tady se přesně viděli, jak se tady má hrát, ale naštěstí, já už jsem to hrál, tak tady mám uloženou hru. Je to zapadne vodní, protože to je skoro tady v té stejné fázi, jo, to prostě není tak daleko. A tady mám asi lepší prostě tu obranu, no. Jo, tady to mám takhle, víte, tady už mám, no ne, mám jich tady asi víc, ale, no dobrý, prostě abych to musel hrát úplně celý odznova, že jo, víte jak. Každopádně ukládání to jako bych taky mohlo podstupovat, no. A tady musím dát tu věc, jak jsem tady chtěl udělat tu věž prostě, protože mají daleko větší dostřel, že jo, ty lučišníci a tak to se samozřejmě pak hodí, když už na nás útočí, tak můžou do nich valit rovnou, že jo. Počkej, to tady mám, já mám tady už zvýšený daně, jo, tady to všechno tady běží. Jo, počkej, kde mám čaj, já jsem teďka slepý, jo, tamhle, dobrý. No tak počkej, tak teďka čaj tady mám čajovnu, tak počkej, uděláme takhle, s ní zase to zrušíme a mělo to být takhle, dobrý, v pořádku. Tak, koupíme si nechat teda takhle 50 a posledně tady tu velkou věž, tady hledí takhle fouknu nejlépe k tomu. Teď doufám, že jsem to postal dobře, aby tam oni mohli jít, můžu tam jít? Jo, paráda. Tak počkej, ale každopádně teď nám vůbec nechci dávat, já tam potřebuji dát lučišníky hlavně, takže dát sem teď všech 8 lučišníků semhle nahoru. Mě taky brzy musím budovat i tadyhle, jo, pak, jo, teď je to před tím útokem, jasný, dobrý. Ale mě taky musím pak tadyhle tu stranu taky začít budovat tam obranu, protože brzy, prostě relativně za chvilku pak můžeme čelit útoku, no, na tu stranu. Nemůžeme, ale budeme čelit. Nicméně chtěl jsem taky říct, že tady to je samozřejmě, je to jenom prostě událost, jo, na pár dní, vlastně 26. 26. října vlastně to vydali a do druhého, což je dneska mimochodem, tak do druhého je to přístupně, no pak nevím, jestli to prostě nebude už hrát vůbec, anebo když to máš uložený, tak si to zahrát budeš moc, což by bylo dobrý, jen tak se to zahrát, viď, ale možná to fakt úplně nějak dokážu jakoby úplně smazat, no, nevím, jak to bude fungovat, ale každopádně je to prostě omezený, no. Já tohle videjko jsem už jako chtěl dát daleko dřív, jenomže díky Mafii, jo, která prostě mi zabrala strašně moc času, ta trojka recenze. Tak jsem prostě, jinak neměl jsem místo, protože fakt toho materiálu jsem nahrál hodně, který by pak půlka z toho ani nefungovalo díky kódování videa. No, paráda. Počkej, co? Oni mě vypili. Aha, a tady je ta ludřina, tady další je, no tak ty vole. Já teďka se to fakt nejsem jistý, jestli můžu opravovat si ty hradby. Protože to by bylo jako moudrý, ale myslím, že nemůžu, protože opravovat jsem se nemohl ani v normálním Strongholdu, tam jsem se prostě mohl rovnou postavit nový, že jo, tady to teďka v tuhle chvíli nemůžu, no, bohužel. No, takže prostě proto jsem to nahrál takhle pozdě, já jsem to chtěl nahrát krásně, když to vyšlo třeba, že jo, jak jsem si myslel, že ještě než dodělám Mafii 3, takže to tam fouknu. To teďka ty jsou nějaký velký útoky, ne, kurně? Tak to se, že bych to měl přece jen rozehraný už trošku dál, než předtím, že teďka víte, jako celkem dost tady čelím útokům teďka, tak počkej, to jsem zase dám tyhle dva palcátníky honem. Tady ty jarmilci zase jít rychle vylezte nahoru. Tak jako dostávám se slušně přes prdel, neříkám nic, ale jsem zvědavý jako za jak dlouho to zvládnu, ale jak říkám, já to musím se nějak prostřihnout, protože to video by bylo asi dlouhý, no. Jako když tam ten cápek na tom YouTube měl tyjo, měl tam nahraných hodinu a ještě prostě pak měl jednu část, kde byla asi půl hodina, takže hodinu a půl. To bude masakr, jo, to zase jako asi nějak sestřihnu, no. Tak, nicméně, jak jsem ještě chtěl říct, že jako zatím se jako o Stronghold Valorant celkem dostarají, jo, že
furt vychází ty skirmish mapy takzvaný, že jo. Který jsem si mimochodem v recenzi stěžoval, že jich tam moc nebylo, teď už jich tam je jako víc asi, jo. Nevím kolik přesně, ale původně tam bylo 10, už jich tam asi 20 bude určitě. Takže tak, taky vyšly dokonce i dvě kampaně už, jo. Takže jako zatím furt stále to makají, takže dobrý. To je hodně dobrý, samozřejmě. Ještě aby raky ne, že jo, takhle chvilku po vydání. Jo, ale můžu to opravovat. Tak to je paráda, hele, tak to je paráda. Jenže nemám kamení, takže počkej, rychle nakoupím. A taky musím tamhle ty jarmilce, dokud můžu, taky trošku. Tak ty jarmilce tam dole, ty jednotky, které hlídají ty suroviny, že jo, tak bych taky mohl. Jo, paráda, jde to opravovat, super, tak to je dobrý. Nic na to samozřejmě musím vzpomenout, že jo, dřív. Ale to je dobrý vědět, že to jde, že to jde opravovat. No, a další útok bude za jeden den, jo, ale tady to už máme napsaný, no, že 42 dní jdou jako fakt nějaký velký invaze, no, prostě do nějakého velkého útoku. Ale já si nebudu brát ty plamenočníky, prostě tady takhle si naverbuje ty munkové a bude to. Jak to tady vypadá, počkej, kolik toho máme? Hele, to je slušivý, ale možná bych mohl dát takhle tu zeleninu a to mi asi ubere moc, viď, to už bude v minusu, dobrý. Takhle tak na to píchám, tak zeleninu si tím nechám, v klidu. Ještě bych taky mohl, až budu mít kamení, víc kamení, tak bych taky mohl postavit, abych si zvýšil to náboženství, že jo? Tak bych pak mohl postavit, no jenomže na to potřebuji taky nějak dost kamení, myslím si, pokud si jsem... Teda co, pokud mluvím správně. Jistý si však nejsem. Jo, takže jako, jak říkám, to je prostě taková klasika, jo, možná to ani, no uvidíme. Jak to taky pustit, že já taky nemám moc času, že jo, taky jsem se omezený, teďka jako chodím do té práce. Tak uvidím, když se to vůbec dohraju, když se tam mít hodinu a půl, no, tak to asi jako bohužel. Já to nějak dopadne. Protože samozřejmě klasicky zase nestíhám, že jo, takže jsem zvědavej. No ale uvidíme. 41 dní, nevím kolik to je jako přesně, dalo by se říct, jako minut či hodin ve skutečném, jo, v běhu času, ale nebude to snad tak dlouho trvat. Tamhle ten týpek jako co tam čeká? Čeká, až mu poběhou kámoše a pak se do nás pustí? Ne, ten byl nějaký úplně mimo, nebo nějaký svetovaný trošičku. Asi přes tu mlhu nic neviděl chlapec. Nicméně dobrý, hele, máme ho. Pojď, vypni ho. Tak, paráda, 30, dobrý. 30 kamene, to se hodí. A ty budou útočit teda, no. No byl to tady, ne? Jo, hele, už jdou. To jsou ty, myslím, že to jsou už taky ty lepší, dej, ty jsou taky jako zbarvený do červená. Ne, to jsou stejný asi furt. Jo, počkej, oni mají, tamhle ty byly s mečema, ne? Tady ty strážci a tady ty mají ty kopí, že jo? No to jsou taky meče, ty vole, já jsem teďka opět jaký mimo. Nicméně mi se zdálo, že tady ty jsou pak už taky lepší, že jako vydrží víc, ale koukám, že asi zase tak, no, ale možná jo, tak samozřejmě, že vydrží víc, když mají platy, že jo? Jakože mají vesty a takhle, ale že možná vydrží víc než tamti, no. Co stráží ty. Ale my se to může jenom zdát, protože vlastně je jí daleko víc, že jo? To bude tím. Nicméně, dobrý, tak to jsme nezvládli. Tak jako slušně mi teďka tady pobil, no, ještě toho jednoho. Ne, tak dobrý, ale víte jak, aspoň jsem si trošku je načnul, takže tady pak nebudu mít zase takovou třeba práci, že jo, tadyhle s obranou. Nicméně, kolik tady máme kušičníky, ty musím nechat tady fouknout. Ne kušičníky, ty, ale lučičníky, musím tady fouknout na tu rozhlednu, tak. To si myslím, že zrovna tady ta jednotka, je zrovna to, jak jsem říkal, že by měl útočit tady. Když to možná nedává smysl, protože by spíš šli odsaď, jdou ze zdola. No to je jedno, každopádně, počkej, oni tam vlastně jdou, ne? Oni jsou tady. No takže to jsou oni, kurňa, takže ho nem rychle. Aspoň dva plamenočníky, pojďte sem, jarmílci. Naházet sem, počkej, kušičníky, kde jsou kušičníky? Kde bych mohl dát na obranu sem kušičníky taky, to by taky nemuselo být vůbec špatné. Špatný nápad a hodem se nafákat aspoň tady ty. S trubkama. Hele, kušičníci už jsou v pozoru, že paráda. A ještě sem asi fouknu, když mám jenom dva na dva, tak aspoň ty dva munkové, no, ať je teda ještě tady můžou nějak zdržet, když tak. No, počkej, oni neutočí, oni zase čekají, tak počkej, jak to je paráda, tak ať si čekají. Těm líp, ale ať si čekají, kušičníci si aspoň pořád načnou. Jo, oni možná čekají, ještě ty půjdu taky, no, jakože už jdou. No jasně, oni se všichni se skupí. Počkej, oni jdou, tady mají další nutku. A kurde, tak počkej, honem, tak musím se fakt aspoň zase obranu. Teda aspoň dva palcátníky, honem běžte tam kucí. Proč to obchází ty jarmilové? Co? Proč to jako obchází? No nevadí, každopádně už jsem asi v ovnech, asi mi to tady prorazí. Nechci úplně jako...
strašit, ale mám takový dojem. Takový dojem, že jako možná tady nezvládnu zase tady ten útok. Na tady tu stranu. To těch tam je. No mě je zlé. No mě je zlé. A tam jdou další, ne? To jsou ty ludřeny, že jo? Předpokládám, že počkej, ty jsou ty narůžovělý, až skoro fialový, to jsou ty ludřeny, no. Do psího anusu, hele, tak to je hodně špatný. Myslím si, že tohle bude na dlouho. Tak když tak uvidíte aspoň ukázku. Cože oni jdou takhle? No to ne. To nesmí, tam nemám vůbec žádnou obranu. No tak to je v hovnech. Ne, dobrý, my půjdu sem, tak paráda. Pojďte si hezky sem, jak to tady vypadá, jak je tady situace, ale dobrý, ale dostávají celkem přespisky, ale ujdou zase další. Takže i ty mý chlapci dostávají přespisky. To je to... Nechci nic říkat, ale... No tak budete mít aspoň nějakou kratší ukázku, no. Neuvidíte prostě celou... Do finálního útoku se asi nedostanu, jak to tak vidím. Já teda taky jsem si to mohl dát možná na nejnižší, no. Nebo nižší, protože já to hraju na tu extrémní. Což nevím, proč tam vlastně jsem si dával. Jsem si tolik věřil. Což je jako evidentně chyba. No a tak tady si to jsme aspoň zvládli, tady tu ludřinku snad vypnou. Tak teda úplně nevypadá, spíš tam má ten útok odradit, no. Honemku cíní a co tadyhle, tady to je špatný, viď? Nesměj mi rozbít tu prostě, nesměj. Honem, on to už ale už bude v prdeli, viď, to už je rozbitý. Dělej, vypněte jí. Jo. Počkej, už to rozbili. Ne, nerozbili. Počkej, oprava. Jo. Uf, paráda. Tak tohle bylo ale kurně o koule. Tak tohle bylo hodně o koule. Cože, oni ještě nejpli. Oni ještě... To jsou trubky. Mají slabý trubky. No počkej, tak ještě to zase posedu tady. Ne. Kurva. No a je to v prdeli. Teď tam musím dát buď věž. A nemu věž, protože nic z něho prostě nemám. Nemám na výběr. Nemám kam jít. V tuhle chvíli nemám kam jít, takže rychle věž, ale rychle věž, útok bude za jeden den, což je teda tady minuta evidentně. Počkej, takže to je za 36 minut, jestli minuta jeden den. Víceméně. Tady to bych ještě mohl zkusit, ale ty mají taky tady něco. Tak dokud mám klid, což je jenom fakt na chviličku. Tady tu armádou je snad vypnu, ale nejsem si tím jistý. Jestli dokážu zandát. Ale jo, jsou jenom tři, tak jako když nás je sedm, maky jsme celkem jako už rozmrdaní. No uvidíme. Navlákeme to na ně, pojďte kucí, jo, ne, honem, to musíte dát. No i když. No. bojím, ale jo, to dopadne. Jako předpokládám, že mi zbyde tak jeden, dva. Ne, hele, dobrý. Paráda, pojďte kucí, všichni na něj. Dobrý, tak co pak mi to dáte? Rýžička, yes. Jako dobrý, ale jo, nestěžuj si, hodí se. Nicméně, asi pojďte zase sem, budete prostě bránit taky, kucí. Tak, jak to tady vypadá, ještě by to chtěl zase jít. Ale máme tu čtyři, paráda. Asi jsem zase dám tady ty, prostě na ty trubky, no, protože prostě, víte jak, hodí se to taky. A já jsem si zase všiml, že jsem zase neopravil tu, jo. Počkej, koš, ne, tyjo, tady, oprava, tak. To by bylo hodně drahý, to, kdybych si nechal zničit. Hradby. Jako fakt nechceš úplně. Tak, je to tady ještě? Že tady něco nikde? Tady taky něco bylo, viď? Jo, tady. Dobrý. No já už jsem bez kamení zase opět. No, každopádně by to chtělo by to... Nakopím kámen. A pokusím se... No počkej, teď vlastně až po útoku. Pak nakopím kámen. A zkusím tady poslat ještě jednu na to náboženství, aby mi to ještě víc vzrostlo, tím pádem mi pak ještě popularita vyroste, abych mohl dát ještě větší daně. Aby byly penízky, že jo. Ještě tadyhle, foukneme sem, to ne, ale tady jsou ty dva placátníky. Takhle mohu sem fouknout, na stráž. No ty běž třeba na věž, ňupe, ne? Či co je? Pojď na věž. Tak bych potřebuji na věži. Tady potřebuji na věži. A takovou menší opravdu tady mám. Už útočí každopádně, protože to jsou tady ty, jo. Tady ty jarmíloci a tady jsou tady ty ludřeny, jo. Tohle těch zas bude. Kromě bych taky měl furt posilovat tady tu stranu, no. Tady takhle. Tam aspoň takhle něco tady. Pojďte sem, kucí, aspoň takhle. Tak a jako tohle už...
eventuálně vypadá jako lepše i. Byť to stejně není nic zázračného, že ano. No protože jsem teďka podělal, ty teďka ty nechám, ale spíš to jste tyhle ty, no, tady ty ninjové, alias válečnický munkové, nevím co přesně znamená munk, ale zpět je munk, ale taky sem foukneme každopádně. Mohl bych zkusit takhle utíkat před nima, jako jsem to vždycky dělal s těma jarmilema na koních. Oni pak i ty mít kluci takhle si je trochu načnou. No to je jedno, asi pojďte už. Můžete jít moc zase tu stranu. Do psího anusu, honem, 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 honem. Honem, honem, tak sem. Tady ty jarmily snad vypnou, ale tady z toho je hodně špatný. Myslím si, že musel postavit další věž, ale dobrý, dobrý, naštěstí, hele. To je tak, co tam čekají, hňupové, pojďte, pojďte. Co další zás? Kurňa, oni tam fakt jako útočí slušně, no, teďka je to fakt krušný. Nevím, jestli vůbec bude mít cenu, až jestli přijdu tady z tu vlnu, jestli budeme vůbec cenu fakt kupovat, jak jsem chtěl. Kupovat, jak jsem chtěl toto, no. To kamení. Že bych si měl možná šetřit peníze radši takhle na vojáky, no. Teď jsem úplně vyšťavený finančně, jsem zase úplně v háji. Doslova tam je napsaný, abych se připravil na další útok, ale oni už útočí teďka. Tak to nemůžu dát, no. Tím pádem tohle už můžu automaticky prohlásit za nezdařené. A možná i moje snažení utnout, protože tohle už je v háji prostě. Tam jich je ještě tolik, tam jich je prostě tolik ještě, jo, rozumíte? To je masakr, to je v háji. No jo, jako... Je otázkou, jestli bych to zvládal, i kdybych to měl třeba na tu střední, jo, protože ono... Nesmí se podcenit ta, nesmí se prostě podcenit ta příprava, no. No dobrý, no, ale já nevím, já to tady asi utnu. Nebo uvidíme, uvidíme, já to pak ještě zkusím si dát teda na nejnižší, no ne na nejnižší, ale nižší prostě obtížnost a zkusím se třeba dostat dál, když bych se dostal dál, tak to třeba ještě donahraju, ale prozatím se zatím s váma rozloučím a uvidíme, co a jak. Je to prostě taková ukázka, sice ne úplně úspěšná, ale tak co ono, jako já trošku jenom vzpomínka na tu aktualizaci, no, takže zatím. A je to tady, jak jsem říkal, jdeme do finále, za takhle z těch 24 sekundek bude útok, ten nejvyšší, jo, takže uvidíme, jak to bude. Nicméně taky to je, jak jsem říkal, jo, mapu v kampani prostě nenaleznete, ale když máte uloženou hru, tak si zahrát v kinu můžete, ostatně jak to vidíte teďka. Jelikož jsem už ten den to nehrál, protože jsem už musel jít do práce a pak už jsem přišel vyšťavený a jako zkoušel jsem to jen, že jsem byl, jak říkám, vyšťavený, že jsem u toho usínal, takže jsem se na to vysral a říkal jsem si buď a nebo, ale jako co už. Jo, aha, tak to je slušivý, teda když na to koukám, tak to by asi nějak rozfázovaný, ne, že jako, tady máme 400 vojáků, takže bude jedna vlna, ne, co teďka evidentně už jde, jedna vlna všeho možného, ne, že to jsou všechno, že trupsy, jo, kilet, jakože prostě ty vojáci, jakože rytíři, no, víte co myslím, no, tak nevím, no, uvidíme, jak to bude, ale každopádně tohle bude asi masivní, nicméně, jak můžete vidět, tak jako tady mám celkem dost obrněný, jo, jednak, jako hlavní postup byl takovej, že jo, ještě musím říct, že jsem se to dal na tu normální, jo, že jste extrémní jsem opustil, to bych asi fakt nedal. Ale i když ono taky, ono si to musíte hlavně všechno pohlídat. Hlavně jsem si když pošefil, že tu bránu, všechno jsem si fakt opravoval hnedka, jak to šlo. Taky jsem se sem dal tady ty střílny, že jo, buď jakoby, že to střílí ty šípy, anebo prostě tady ty raketomety. Takže to samozřejmě jaký pak je daleko víc znát, že jo. Tak musím říct, že budeš takhle obranu trošku víc dobybavit před tou bránou. Ono stačí prostě už pak jenom to, no. Jo počkej, on vlastně tady to není vydržet ještě nějakých pár minut, prostě musíte zlikvidovat, ale nicméně vidím, že ono to, už jsme to splnili tu první, takže by to nemuselo být tak hrozný, evidentně. Nicméně tady ještě musím připosilnit trošku, tady dáme samuraj, tak. A taky tady mám ještě, víte, tady tu cestičku, jo, z těch hořlaviny, kterou pak když začne do toho střelit, tak to chytne, že jo, a bude to hořet, tady mám jenom jako pojistku, kdyby se to všechno náhodou zesralo, zatím to ještě udržu celkem v klídku. Takže snad to taky zůstane. Tady to bude celkem krušný, ale tady ty kluci se o to postarají. Spíš tady ty ludřeny, mi tady to celkem štvou. No, tady jsou už ty cápci, tady jsou taky, to je špatný. Kameniční, vole, ocasové. A tam vlastně granáty, ty běž podpálit, tak pojď běž tam.
Ludřenu hlavně spál, dobrý, no. Oni ho vypnou za chvilku, jejich moc, toho jako nemůže zvládnout sám. Ale to je jedno. Ty granáty, ať tam vlastně ten ocas, teď už jdu po něm, takže asi nic. Ježíš, prasce mi došlo. Co mám dělat, tak zvýšíme takhle, takhle, tak. Jaká je tady situace, tady tu ty vole, no ale... Tak jako dali to tady chlapci, ale celkem mi tady taky pobili. Nicméně tady to bude horší, no. Tady by to chtělo ještě zase někoho naverbovat honem rychle. A tě odláká, aby ho ještě ty kušičníci a s těma trubkama ještě tak simuli, jako co nejvíc, no, protože tady možná proniknou, což není vůbec pěkný. Ale jestli tohle už je poslední, tak tím pádem bych to měl mít splněný. Což bych byl trošku zklamaný, čekal jsem, že to bude jakoby větší, ale Bůh ví, hele, jo, ještě nic neříkám. Může nastat, že tady bude ještě toho víc, hero. Můžeme si možná podpořit tady celý s tou armádou, takhle na ně. Takže než tam dojdou, než sem doplazej, tak si myslím, že už budou mrtví. No ale ne. Když to jsou ty rychlíci, tak ty dostal hnedka přes pisky, že jo. Když to jsou ty foukači, no a jo, vidíte, dostávají pěkně. Vypadá, že to jsou fakt oni, to je fakt poslední, no tak tím pádem bych to splnil. No, jo, hele, tak super. Tak paráda, ty jo. Ty jo, jestli bych to zvládnul na tu extrémní, to těžko říct, ale možná jo, že fakt stačí mi ten systém a hlavně se všechno ošéfit, pohlídat. To, jako to, je to tak skoro vždycky, ale já prostě, když jsem to videa kecal, že jo, tak jsem se úplně nesoustředil. Ale je to splněno, teď nevím, co se stane, že vyhodíme to takhle. Vidíte, tady už to prostě není už, no, když je kampaň, tady už to není, no. No ale každopádně ano, takže takhle doufám, že se vám líbila ta halloweenská mapička. Já jsem dokonce zjistil, že byla i v tom, i ve Strongholdu Legends, jo, což jsem se celkem divil, že jo, jako v Crusaderu dvojice bych to pochopil, ale v Legends, jo, a nevím, jestli nebylo náhodou ve trojice, ale tak jedno. Každopádně doufám, že jste si tu mapičku užili, jak jsem říkal, jo, není to nic jako extra, je to prostě klasická, jo, klasická mise, jaká jenom opepřená tím, že to je vlastně jako v takovém obalu, no, hororovějším, jinak vlastně klasika, jo. Ať už Warlords nebo celkově Strongholdu. Ale každopádně doufám, že se vám líbila. Dejte ještě tak paleček, napište třeba, jestli jste hráli nebo nestihli. Pokud by to šlo, tak bych vám třeba i tu uloženou pozici mohl dát, že jo? Ale nevím, jak to půjde. No respektive, asi to půjde, že jo? Když bych se pohrabal ve služce, ale dobrý, nevím to řešit. Takže takhle, mějte se, smějte, užívejte a těším se na vás u další recenze, která bude snad brzy již zpřístupněna. No respektive spíš zpracovaná. Tak jo, čau.